Vyděděnec společnosti hledá útočiště v samotě, odloučenosti nebo ve společnosti jemu podobných. Tohle jsou příběhy o skupině lidí, kteří byli úplně pohlceni kultem, který sami vytvořili. Kultem zvaným plastery. Základním instinktem predátora je umění vycítit příležitost. Komrad Morozov se zjevil odnikud. Do plastery přišel, obrazně řečeno, v hodině 12., když byl kult nejslabší. Po ztrátě tichého, no nepostradatelného člena uskupení se plastery zmítalo v nejistotě. Ačkoliv byly jeho plány neznámé, byl přijat na post frontmana, který ještě nestihl ani vystydnout. Abychom zjistili, kým je tenhle záhadný jedinec, musíme se vrátit o století zpátky do carského Ruska, kde se jeho pouť začala. Po asasinaci Rasputina bylo tělo podrobeno bitvě, při které bylo z těla odebráno několik kusů tkáně. Jeden ze vzorků pocházející z levého varlete byl kvůli zmatku v označování ztracen a několik desetiletí ležel úplně zapomenut. Hříčkou osudu se dostal do rukou vědců až v roku 1920, kdy byl nalezen úředníky při inventuře skladu uzenin. Jelikož v něm byly pořád ještě živé buňky, vědci dokázali replikovat celý proces vývoj od plodu až po novorozence a tenhle jedinec vyrostl v přísně regulovaných laboratorních podmínkách. Ve věku 20 let se stal jediným přeživším známého ruského spánkového experimentu. Tady se však nit přetrhla. O Morozovovi nejsou prakticky žádné záznamy až do jeho setkání s plastery. Až tam se naučil mluvit artikulovanou řečí, ačkoliv při správné zvukové stimulaci přestává kontrolovat své projevy a začíná vydávat zvuky podobné zvířecím. Je nepředvídatelný, ale není nebezpečný. Jedno je však jisté. I on je zcela pohlcen kultem, známým jako plastery.